Cože tam je? Čokoládový čajíček? No a přečti mi, co je tam dál. Hruška a pineapple. Hruška a ananas? Tak se jejou. Tak se jejou hruška a tak se druhý hruška. Zelená hruška a žlutá hruška, no. So, this is my ticket. So, I'm gonna have wood and spicy chicken and sauce. Jo, to je tvoje menu. Ty si z toho čteš, co budeš mít na večeři. Jo. Spicy, no garlic. I hate garlic. Táta má rád česnek, no. Táto vychutná česnek. On má rád česnek. So,